tam dalšího hosta, takže jo, meeting will be recorded, dobře. Tak, takže tady jde hlavně o studijní program filozofie. Studijní program filozofie probíhá na Jihočeské univerzitě, u nás na teologické fakultě. Jsme tak trošku výjimka mezi univerzitama, protože tradičně prostě ta filozofie byla tady, nikoli na fakultě filozofické. Takže máme jak bakalářský, tak magisterský, tak i doktorský stupeň. A myslím si, že ono to říkají sice všichni a všude, takže to nemá zas takový význam, ale když to teď řeknu já, tak to aspoň bude pravda, že ta úroveň našeho studia filozofie je poměrně slušná a nemáme se rozhodně za co stydět. Je to tedy samostatný studijní program, existuje v různých podobách už zhruba necelých posledních třeba 15 až 20 let. Ze začátku to byl program humanitních studií, později se prostě transformoval, přímo vytříbil na filozofii. Z hlediska toho, co učíme, tak nejenom tady tu filozofii, ale učíme i pro jiné katedry naší fakulty a i pro jiné fakulty naší univerzity. Máme kurzy na filozofické, pedagogické, přírodovědecké, zemědělské fakultě. Máme taky možnost, nebo vy máte možnost, pokud budete mít zájem o studium, si zvolit i kombinaci takzvanou minor-major. To je novinka posledních let, že máte, že si můžete k studiu třeba filozofie, která by byla major, což znamená latinsky větší, to je ten hlavní směr, dát nějaký minor. Můžete, nemusíte, například angličtinu, nebo historii, nebo co chcete jiného. A nebo naopak filozofie může být jako minor v rámci nějakého kombinace s něčím, s nějakým majorem, s něčím větším. Minor je menší, major je větší. Takže lze to bakalářské studium tak trošku jakoby kombinovat. Říká se tomu sdružené studium. A máme to i přes fakulty, přes jiné fakulty. Není to jenom v rámci jedné fakulty. Takže nejčastěji asi je to, by přicházelo v úvahu s filozofickou fakultou, s jejich historií, bohemistikou, romanistikou, anglistikou a podobně. Takže to je asi všeobecně. Ty studijní programy se liší od sebe, takže bakalář je samozřejmě základ, takže je to jakýsi úvod do základních filozofických disciplín. Vypadá to asi tak, že jsou tam dějiny filozofie, poměrně velký čtyřsemestrální kurz, antika, středověk, novověk, současnost. A pak jsou tam takové ty klasické filozofické disciplíny jako logika, naučit se myslet a argumentovat, filozofická antropologie, základy o člověku, epistemologie o poznání, to je jasné, že o přírodě, metafyzika je vlastně ta nejabstraktnější, od obytí, etika je o dobrém jednání a náboženství, filozofie náboženství je taky jasná. Navazující magistr, tam je možnost jakési větší specializace v nějaké oblasti dějin filozofie a potom taky důraz na současné směry. Jak to vypadá konkrétně? Tak samozřejmě máme tady jakousi baterii velkou seminářů z dějin filozofie a tady už je možné si trošku volit, aspoň trošku. Třeba když vím, že mě nezajímá antika nebo středověk, tak se spíš zaměřuju na novověk nebo současnost a tak podobně. Analytická a kontinentální filozofie jsou základní směry současné filozofie, takže tam větší úvod do nich, co to jako znamená. A pak máme takový přístup, kterým říkáme vždycky filozofie a něco. Tedy filozofie a hádská psychologie, filozofie a věda, filozofie a náboženství. Prostě význam toho filozofického myšlení pro různé oblasti lidského života, různé oblasti prostě jako reality, skutečnosti a tak dále, tak dále. Takže to máme, pardon, to jsem se skočil na bakaláře, takže to je ten navazující magister. Logicky se snažíme v bakaláři nalít do studentů základy, aby měli materiál a schopnosti nějak pracovat filozoficky a tady už tak trochu začít jakoby filozoficky přemýšlet a něco s tím dělat. A pak to doktorské studium, to postgraduální studium, je v podstatě už badatelská vědecká práce, kdy člověk zpracovává nějaké téma v rámci svojí disertace. A to už je prostě takový ten top. Na to se můžete zeptat právě Pavla Kilbergera, který je doktorandem právě filozofie u nás. Proč, když byste se chtěli vybrat u nás filozofii, proč zrovna u nás? Nejedeme na počet, na kvantitu, takže máme spíš takový individuální přístup. Snažíme se věnovat lidem. Otevřené dveře na Akademii věd,
protože Jihočeská univerzita je chápaná jako univerzita nejvíc provázaná s Akademií věd. Samozřejmě i díky tomu, že máme biologické centrum Akademie věd tady v Budějovicích, takže Přírodovědecká fakulta je vysloveně siamské dvojče prorostlé s Akademií věd. U nás nespolupracujeme tolik s biologickým centrem, ale hlavně s filozofickým ústavem, ten je v Praze, ale znamená to přístup do knihovny, přístup na přednášky tam na Akademii věd bez problémů, může to být pro vás velice zajímavé. Mimochodem, když už jsem u těch přednášek, takových těch mimořádných, tak máme tady každý měsíc skoro, teď v době covidové je to složitější, ale jinak máme tady vždycky nějaké zahraniční hosty, kteří dělají semináře pro naše doktorandy. A pokud to bude zajímat, ale tak se toho můžou zúčastnit i studenti bakalářského nebo magisterského studia, tam není žádný problém, tam jsou všichni vítáni. Takže pokud by někoho zajímalo zrovna opravdu od teorie poznání v raném novověku až přes filozofický význam homerských eposů a tak dále, takže až k současnosti. No a za další, každé pracoviště, které za něco stojí, je v něčem dobré, v nějaké badatelské oblasti. Když vám někdo řekne, že jsou dobří ve všem, tak je to blbost a rovnou mu nevěřte. To znamená, že se nevidí ani na špičku nosu nebo neví, co by řekl. Každý je dobrý jenom v něčem. A u nás, my jsme opravdu na mezinárodní úrovni uznávané centrum výzkumu takzvané druhé scholastiky, to znamená novověké filozofie univerzitní, proto ta schola, scholastika, je to na univerzitách. Takže třeba určitě znáte jména jako René Descartes nebo možná David Hume, John Locke. To jsou lidi, kteří nepůsobili na univerzitách. To jsou takoví ti solitéři, kteří měli obrovský význam pro něj ty filozofie, ale my se zaobíráme tím, co se dělalo vlastně v takovém tom filozofickém mainstreamu, takovým tom jako metodicky a univerzitně standardním práci své doby. Je to věc velmi neprobádaná, ale velice zajímavá, takže to my tuhle oblast my jako řešíme a myslím si, že se nám to i tak trochu daří. Kdo vás bude učit, pokud byste byli našimi studenty, tak první na řadě máme Dana Hajdra, což je vedoucí katedry. A tady vypadá tak důstojně na tom obrázku, ale ona je s ním docela sranda, takže se ho nemusíte bát. Dan Hajdr je opravdu asi naše největší špička v oblasti, jako je právě renesanční novověká filozofie, metafyzika, případně ta filozofická psychologie. To je člověk, který je zvaný všude po světě a vydávají mu knihy v zahraničí a tak podobně. Tam ten druhý, to je moje maličkost, já tady dělám nějakou etiku a trochu středověku a tak podobně. Lukáš Novák je asi největší český odborník na skotismus a Dunse Scota, toho jednoho z nejvýznamnějších středověkých autorů a u nás se zaobírá hlavně teda středověkou filozofií a logikou. Dan Novotný, možná jste od něj četli teď někde na Infu nebo někde, ten se zaobírá právě teď v současnosti takovými těmi etickými otázkami společenské odpovědnosti v souvislosti s pandemií, ale tady u nás učí hlavně logiku a epistemologii. Takže prostě to je taky částečně spolupracuje s Akademií věd na tématice etických problémů při, jak se tomu říká, autonomní vozidla. To znamená, že se počítá do budoucna, že auta budou bez řidiče a že si poradí sami, a oni musí mít nějaký algoritmus a ten algoritmus občas rozhoduje na základě toho, co je lepší, co je dobré, co je zlé, tak ta etika se nějakým způsobem, i výrobci aut zvažují do těch algoritmů, takže tam v této skupině taky on pracuje, což je takové jako kuriozní a zajímavé. Jakub Syrovátka je asi nejlepší český odborník na Kanta a to už jako poznáte z toho, že když mu vydávají jako Čechovi v němčině knihy v Německu o Kantovi, tak Kant je německé téma par excellence a aby si Němci do toho nechali někoho kecat, to fakt musí být ten člověk dobrý, Jakub opravdu dobrý je na to. No a dva mladší kolegy, aspoň služebně mladší, pan doktor Stránský je specialista na antiku, hlavně na Platóna a Vojta Šimek, aplikovaná etika, hlavně v takové té oblasti bioetiky a pak taky současná filozofie. Jaroslav Okounu úplně dole, ten je víc teolog, ale u nás taky učí něco k filozofii, hlavně v oblasti filozofie vědy. Takže tohle je takový krátký průlet tím, jaké studijní obory tady máme, nebo programy, jaké máme, co se v nich učí, co je na našem pracovišti zajímavé a
jaký máme lidi. Samozřejmě, že tady je spousta dalších lidí, se kterými se můžete setkat, například takzvaní postdoktorandi, což jsou lidi, kteří nejsou primárně vyučující, ale jsou badatelé a pracují tady po té, co udělali doktorát, tak tady pracují na nějakých badatelských tématech. Občas taky mají nějakou přednášku, většinou jsou to cizinci a máme tady docela opravdu velice dobré lidi. Máme tady spoustu doktorandů, Pavel Kilberger, který je tady přihlášen, je jedním z nich, takže tady máme poměrně ta skupina nakonec, tady máte nějakých 8 lidí, ale ta celá skupina filozofů tady se nakonec i včetně doktorandů rozroste na nějakých 25 třeba. Takže to je asi tak stručně k tomu našemu pracovišti. Jinak možná bych řekl ještě, kdybyste se potřebovali na cokoliv praktického zeptat nebo zařídit. A teď mě se tady něco zaseklo. A tak už jsem to snad odzaseknul, takže já se pokusím nazdílet ještě něco jiného. A to tak, že teď by měla být vidět obrazovka na obrazovce, hlavní stránka fakulty. Pavle, je vidět? Jo, dobře, děkuji. Takže prosím vás, kdybyste chtěli nějaký další, tak na kolonce studium, studijní obory a bakalářské studium, případně navazující, případně doktorské, podle toho filozofie. A tady najdete nějaké základní informace, včetně takové ty, co vás třeba při studiu taky čeká, jaké jsou takové ty zajímavosti a benefity, že tady míváme taky nějaký, my tomu říkáme peripatetický brainstorming, je to schválně takový jako pošukovidní název, jo, brainstorming, víte, co je peripatetický, znamená v podstatě aristotelský, ale de facto to znamená výlet katedry někam do přírody a za kulturou. Filozofické pivo asi není potřeba více komentovat, filozofický workshop dělají spíš přímo sami studenti, tady máme i momentky z nějakých našich společně s Německem konferencí studentských, kam se dá vyrazit a tak podobně. Takže to je tahle ta věc. Co se týká toho, abyste se podívali, jak třeba vypadáme a při přednášení a co říkáme, tak máme takové drobnosti, jako je FISAMI, což je filozofie za minutu. Když se napíšete FISAMI, jak jsem to teď ukázal, tak se můžete podívat. Je to taková naše crazy snaha, taková jako filozofický punk, definovat nějaký, nebo vysvětlit nějaký pojem nebo něco v zásadě za minutu. No, nám se to málo kdy povede za minutu, ale takže tady třeba hedonismus a objeví se vám, teď nevím kdo, možná, že i já dokonce, ale doufám, že někdo ví. Jo, tak já třeba, takže tady takhle kecám, já už tady na vás mluvím hodně, takže mě nepotřebujete vidět, ale morální odpovědnost promluví někdo jiný, to bude Vojtěch Šimek, kolega z katedry, takže tam si můžete asi za minutu dovědět ty hlavní věci k tomu danému, k danému tématu. Morální odpovědnost je schopnost člověka a tak dál. Úkolem praktického rozumu, vinu nebo zásluhy za své jednání, a případně si můžete poslechnout náš katedrový podcast. Podcasty jsou teď velice oblíbená záležitost, takže FISAMI je filozofie za minutu a podcast je POKAFI, což je tedy tematické, na zdraví vám přeju. Tady podcast katedry filozofie a religionistiky. A ty jsou tak půlhodinové povídání, máme tam samozřejmě i religionistiku, protože jsme jako katedra dohromady, i když jsou tu dva separátní studijní programy. Takže tady najdete jak pohřbívání, to je religionistické téma, spirituály taky, ale najdete tady taky Dům se Skota právě s Lukášem Novákem, nebo etická odpovědnost s Vojtěchem Šimkem, realismus, nominalismus, etiku ctností se mnou, Francisco Suárez s Danem Heidrem a tak podobně. Takže tady máte seznam zhruba půlhodinových podcastů, kterých tam bude, tak bych tak typnul, 10 až 15 zatím. A každý týden přidáváme nový. Každý týden ve středu dá se to nastavit na Spotify, i na nějakém Apple a podobně. Takže tolik asi
Tolik asi malý, stručný, rychlý průlet nikoli nad Koukačičím hnízdem, ale nad naší katedrou a nad naším studijním programem. A já už budu mlčet a spíš dám slovo vám. Prosím vás, máte nějaký dotaz, máte nějakou připomínku, máte slovo.